Zdravím vás, dámy a pánové. Právě teď se nacházím na noší směně. Máme 15.8. pondělí a přesně 12 hodin v noci. A rozhodl jsem se, že po dlouhé době natočím další vlog, ale ten vlog bude informační, protože, jak už jsem říkal v tom nedávném pokecu, tak budu dělat, no spíš nebylo to v pokecu, ale bylo to z toho vlogu, který jsem natáčel při túře a během něj jsem řekl, že budu natáčet tři druhy vlogu, a to normální vlog, čili z výletů a z různých akcí, pak informační vlog, čili tenhle ten, a pokec, takže tři různá videa. A v tomhletom vlogu se dozvíte, co nás čeká, co nás nevine, co bude a tak dále, všechno to znáte. Chtěl bych začít askem, o kterém mi furt píšete, protože než jsem šel na tuhletu noční směnu, tak jsem ten ask natočil a bohužel jsem ho nestihl upravit a vydat, protože prostě jsem měl fofry. Takže ho vydám buď ve středu, anebo ve čtvrtek, protože mám jenom 5hodinové noční směny a to bych možná mohl stihnout upravit a vydat. Takže asi tak. Jinak, co se týče té nové rubriky ohledně DC Comics, ohledně alternativních realit, tak do konce tohle měsíce, čili do konce prázdnin, se pokusím vydat aspoň jeden díl, protože jsem si myslel, že když jsou prázdniny, tak budu mít čas, bohužel neměl jsem to, víte, rodina, práce, různý další starosti a tak dále, a tak dále. V tomhletom vlogu si také pokecáme ohledně WWE, DC Comics, klasických animáčů a dalších věcí prostě. Jo, jinak tohleto video nebudu nějak upravovat, protože se budu snažit ho vydat co nejrychlejc, čili někdy odpoledne, až se zbudím, protože mě dneska, čili v pondělí, čeká další směna. No prostě celý týden mě čekají směny bez jedinýho dne volna. Ale ještě bych chtěl zmínit jednu věc, a to, jak jsem zmiňoval v Let's Play na WWE 2K16, že s Benem Affleckem, čili moc se omlouvám, musel jsem to zastavit, protože přijela kontrola. Kde jsem to skončil, jo, ohledně Ben Afflecka. Jo, v Let's Play na WWE 2K16, který jsem vydal minulý týden, jsem se zmínil, že s Benem Affleckem máme jednu věc společnou, a pokud se teď podíváte, no spíš dneska v pondělí, na jeho profil na CSFD, tak zjistíte, jakou věc máme společnou. Je to úplně jednoduché, pokud to zjistíte, tak mi to napište dolů pod tohleto video, no. A jak už jsem říkal, ten vlog nebudu nějak upravovat, protože se budu snažit to vydat co nejrychlejc, ne. Protože zbudím se, posilovna, pak nějaké vyřizování a zase hurá a do práce, bohužel, no. Tak, to bude prozatím z mojí strany úplně všechno a já se vám ozvu přesně ve 2:00. Takže zatím čau. Tak lidi, máme přesně 2 hodiny ráno a na řadu přichází WWE. Teď se vemu do parády Let's Playe ohledně WWE her. Jak jste určitě sami zpozorovali, tak jsem začal s Let's Playem na hru SmackDown vs. Raw 2011. A také jsem konečně po dlouhé době vydal další Let's Play na hru SmackDown vs. Raw 2008. Rozhodl jsem se, že teď budu vydávat Let's Play na 2008, abychom ji dodělali celou a pak se pustíme naplno do 2011, ale hlavní prioritou je WWE 2K16, čili až dokončím My Career mod a párkrát si zahraju Universe mod, tak pak spustím, jakoby pak začnu dělat zápasy na přání a zároveň, jakmile dohraju 24/7 mod ve 2008, tak se naplno pustíme do 2011, ale Road to WrestleMania, a aktuálně tam máme mod s Johnem Cenou, pak dáme Undertakera, potom Christian, že ano, pak je tam Rey Mysterio a dál už nevím, prostě dáme to všechno. Po 2011 si dáme pěkně WWE 12. Já to tady kontrolu. Dáme 12, protože tam taky je Road to WrestleMania, ale 12 není zrovna moje oblíbená. Pak si dáme WWE 13, nebo to už je 2K13.
Prostě 13, tam je taky Road to WrestleMania, myslím. Nebo je tam ta Attitude Era? Asi, jo. Pak se máme 2K14, která je moje oblíbená, protože je tam jakoby 30 let WrestleMania a tam máme zápasy od první WrestleMania až po WrestleMania 30, tak na to se fakt právě těším. Ale jako jsem říkal, až dodělám 2008 a la 24/7 mod, tak pak se naplno pustíme do 2011. Tak teď bych možná mluvil o WWE samotné a ohledně zápasů na SummerSlamu. Spekuluje se, že Finn Balor bude prvním Universal Championem. Já s tím nemám problém, protože když tu máme novou éru, tak prostě nový talent, no spíš nová tvář, by měla vyhrát no první titul, no spíš úplně ten nový hlavní titul. Já s tím nemám žádný problém, jen ať se tak stane. Pak tady máme World Championship, nebo jo, WWE World Championship, ale Dean Ambrose a Dolph Ziggler. Tady je mi to takový, no prostě je mi to jedno, ať už Ambrose nebo Ziggler, ale přál jsem si, aby na SummerSlamu měl zápas Ambrose proti Bray Wyattovi, protože ten si ten titul opravdu zaslouží. Pak United States Championship match, ale Rusev vs Roman Reigns, tady jako fakt nevím, tady je mi to úplně jedno, protože ten zápas mě až tak moc nezajímá. Je potvrzený i Intercontinental, jo, je. Intercontinentální Championship match, a to The Miz vs Apollo Crews. Co bych dal za to, kdyby vyhrál Apollo Crews? Cash by to vyhrál, cash by, protože talent sám o sobě. Nejenže má vzhled, ale je to neskutečný talent, neskutečný. Tag Team Championship match? Jo, New Day vs The Club. Doufám, že to vyhraje The Club, protože nic proti New Day, jsou skvělí, ale prostě už to chce změnu, ne? Pak, jo, Women's Championship match, Sasha Banks versus Charlotte. Tady doufám, že to obhájí Sasha, protože však vy víte, talent a ten titul si zaslouží, no. Ještě něco zajímavého? Asi už ne. Už mě nic nenapadá. Ohledně WWE her jsem už řekl. Prostě, řeknu to znovu, až dokončím 24/7 mod ve 2008, tak pak se naplno pustíme do 2011. Já doufám, že do té doby skončíme i s 2K16 a la My Career mod a dáme tam ty zápasy na přání, o které máte velký zájem. Tak, to bude z mojej strany prozatím úplně všechno a vozvu se vám za dvě hodinky, což budou už 4 ráno. Sláva. A mě ta noční směna končí v 7 hodin, takže se mi to pěkně krátí. No nic, to bude z mé strany už úplně všechno. A ozvu se vám, jak už jsem řekl, ve 4 ráno, takže zatím čus. Tak lidi, máme 4 hodiny ráno a na řadu přicházejí klasické animáče. Jak určitě všichni víte, tak nějaký ten pátek už nahrávám. Prostě dělám videa ohledně klasických animáčů, ať už historie animáčů, nebo reakce na nové a připravované Disneyovky. A také víte, že do rubriky klasické animáče patří také seriál Once Upon a Time, který je od Disney a Disney patří do rubriky klasické animáče. Takže rozhodl jsem se, to už jsem se rozhodl asi před dvěma nebo třeba měsícema, že až v září znovu odstartuje seriál Once Upon a Time, čili bylo nebylo, premiéra 6. rady, tak budu na tenhle ten seriál dělat reakce, prostě reakce na to důležité z tohohle seriálu. Protože jsem zjistil, že stanice ABC nějak moc neřeší autorská práva, takže asi, no spíš pravděpodobně budu dělat na ten seriál reakci. Škoda, že to takhle není třeba u seriálu The Flash, Arrow a tak dále, tak dále. No to víte. Warner Bros. Je mnohem přísnější. Ještě něco? Jo. Musím uznat, že si Disney letos vede fakt dobře, protože jejich animáče si vedou fantasticky. Třeba takový animáč Zootopia, ten překonal miliardu a něco. Takže se řadí, no spíš, tím pádem, jak bych to řekl, já jsem to psal na svou stránku animaci.cz, SK, jo, že prostě
Zootopia se stala jakoby nejvýdělečnějším animáčem roku 2016, takže se řadí na první místo, což je wow, prostě hustý, jak jinak by to řekl. Pak tu máme hranou verzi Disneyovky Kniha džunglí, která si taky vedla dobře a která skončila na 940 milionech, což je taky jako působivý. Skoro miliarda, což je skvělý prostě, jako je to paráda, že se Disney vede, co se týče Disneyovek. Pak tu máme ještě i Hledáse Dory, která je ještě stále v kině, což je dobře, a která už se blíží k té 900, tak doufám, že i ona se jakoby dostane co nejblíž k té miliardě, protože prostě těm Disneyovkám strašně moc přijí, protože každá ta Disneyovka má v sobě schované poselství a je jenom na nás, jestli to poselství jakoby sami uvidíme v těch animáčích, no. Ještě něco bych chtěl říct, já teď fakt nevím. Jo, rozhodl jsem se, že let's play na hru Disney Magic Kingdoms, tak budu dělat jednou za týden. Se to takhle podívám, protože nikdy nevíte. Protože, no prostě, rozhodl jsem se tak, asi to tak bude lepší, protože se blíží konec prázdnin a měl bych si, jakoby, udělat, jak by to řekl, prostě rozpis toho, co bude třeba v pondělí, co bude v úterý, co bude ve středu a tak dále, a tak dále. Prostě všechny ty rubriky budou jednou za týden, takže nějak to promyslím, třeba rubrika DC Origins bude třeba v pondělí nebo v úterý prostě jednou za týden. Plus i ta nová rubrika alternativní reality a tak dále. Historie animáčů, prostě všechno. A co se týče shrnutí, tak to bude jako vždycky v úterý a ve středu, když Raw dávají v pondělí, no spíš v úterý ráno a SmackDown dávají ve středu ráno. Ještě něco? Asi už ne. To bude asi ohledně klasických animáčů všechno, protože už mě nic nenapadá. Jenom chtěl bych vás poprosit, pokud jste ještě nedali like mé stránce animaci.cz.sk na Facebooku, tak ho prosím dejte, protože je to prostě moje srdcovka, ty klasické animáče, tak a tak bych byl rád, kdybyste dali prostě like na, no, like téhleté stránce na Facebooku. A předem vám všem moc a moc děkuji. Tak to bude z mé strany opět prozatím všechno. A vrátím se k vám opět za 2 hodinky, tentokrát 6 ráno, což bude poslední část tohohle vlogu a budeme se v ní věnovat DC Comics. A no, budeme se tam hlavně věnovat o aktuální situaci, no spíš budeme si povídat o aktuální situaci ohledně DCEU, čili DC Films, a o budoucnosti DC Films. Takže, tohle bude z mojí strany prozatím, jak už jsem říkal, úplně všechno. A za 2 hodinky, čau. Jo, a ještě jedna věc. Ohledně seriálu Once Upon a Time, čili Bylo nebylo. Díky tomuhle seriálu jsem si oblíbil 2 velice nečekané postavy, což možná už všichni víte. Elzu, no spíš ne Elzu, ale Elsu a Anu. No, je to divný, že jo? Prostě ten seriál mě tak chytl, že prostě až se to vymyká chápání. No, prostě radím vám, pusťte si ten seriál a pokud se vám bude líbit, tak je dobře pro vás a no spíš pokud vás chytne, tak mě potom i pochopíte. Protože teď jsem u 4. řady a furt si to drží tempo, což je super. Takže doufám, že ten seriál bude mít co nejvíc řad, protože ten seriál si to fakt zaslouží. Ten seriál má smysl, takže mu přeju hodně štěstí. Tak to už bude úplně všechno a zatím čau. Taky lidi, máme přesně 6 hodin ráno a jak můžete sami slyšet, jenom nepatrně, tak město už se pomalu probouzí k životu. Začaly jezdit tramvaje, autobusy a tak dále a tak dále. Lidi začali taky chodit už kolem, takže prostě na pána.
Na řadu přichází na závěr DC Comics a budeme se bavit ohledně DCEU, čili DC Films, ohledně Suicide Squadu a také Jeffa Jonesa. Prostě pokud jste sami viděli moje review ohledně Suicide Squadu, tak sami víte, že se mi za ten film moc nelíbil, protože nesplnil zrovna moje očekávání. A to bude, jak už jsem říkal, zřejmě tím, že studio do toho až moc strkalo své prsty. Prostě, když byl film skoro už hotový, tak prostě se rozhodlo, že natočí vtipnější scény, jenom kvůli tomu, že ten druhý trailer měl větší úspěch než ten Comic-Con trailer. Pak tam ještě i vystřelili několik důležitých scén a bylo to. A tím pádem se dostávám k další části, a to k Jeffu Jonesovi. Doufám, že, no spíš věřím tomu, že až on usedne na jakoby místo, až bude mít prostě mít na starost všechny ty novější DC filmy jako Wonder Woman, Justice League a tak dále, takže DCEU bude úspěšné. Můžeme se modlit, ale já tomu pevně věřím, protože Jeff Jones, jak už jsem říkal v těch DC zprávičkách, tak on je prostě znalec, velký znalec. Nejenom, že je novým jako čerstvým prezidentem DC Entertainment, ale také je spisovatelem, čili napsal několik komiksů, několik eventů, jako třeba Blackest Night, Brightest Day, Flashpoint, DC Universe Rebirth. Já musím dát tady bacha, protože no nikdy nevíte. Já tady hlídám totiž dva stany a oni jsou od sebe hodně daleko. Takže na pána prostě. Prostě napsal toho hodně, taky měl i na starost celý, jako měl na starost komiks Justice League od samého restartu, od roku 2011 nebo to bylo 12, až do příchodu DC Rebirth, takže 4 roky dělal jenom na komiksu Justice League, nebo ne. On dělal i na komiksu Green Lantern chvilku a ještě i na Aquamanovi, ale bylo to tam znát, protože jakmile si něco Jeff Jones veme na starost, tak to má hodně velkou kvalitu. Třeba ten Aquaman, to bylo prostě boží doslova, i těch prvních 7 nebo 8 dílů, které on napsal, to bylo fantastický, skvělá práce. A Green Lantern, ty krásko, prostě epic, doslova epic. Takže můžeme se modlit, že DCEU bude lepší pod vedením Jeffa Jonesa a v ostatních, jako třeba i Ben Afflecka, ale já tomu věřím. Pevně věřím, že DCEU bude úspěšné, jakmile Jeff Jones převezme vedení celého, no prostě všech těch filmů, prostě toho univerza, ne? Ještě něco? Bych chtěl říct voleně DC Comics. Jo, ještě jednou to zmíním. Dokonce těch prázdnin se pokusím vydat DC Origins a také konečně tu novou rubriku, kterou už slibuji, já nevím, 5-6 měsíců už to bude. Jo. Prostě pokusím se, ale teď zrovna, když mám tyhle ty noční směny a takhle, ještě další starosti, tak nevím, kde mi hlava stojí, že jo. Ale prostě pokusím se vydat tyhle ty dvě rubriky co nejdřív, no. No tak, to bude z tohohle vlogu asi tak všechno. A já budu doufat, že sám ten vlog líbil. No, hlavně ty novinky a informace, které jsem vám prostřednictvím tohohle videa sdělil. Pokud se vám ten vlog líbil, můžete dát like, komentář nebo popřípadě sdílet ten vlog, aby ho vidělo co nejvíce lidí. Nezapomeňte také dát odběr, díky čemuž podpoříte tvorbu těchto videí. Já se s vámi pro dnešek loučím a u dalších videí zatím čau. We'll be right back.